Vážení televizní diváci, Buchta Dergel schodí zástěru a bude z něj Anthony Kiedis, Red Hot Chili Peppers. Jim Carrey. Dumb and Dumber. Blbý a blbější. Patrik Dergel, Anthony Kiedis, Red Hot Chili Peppers. Ty tady máš dneska maminku, viď, Páťo? Nebo blíkej tu košili, to je škoda, Patriku. Řekla máma. Máma volala, ať to neoblíkáš, tu košili. To je škoda. Máma by spíš řekla, tož ta košula bude vypadat. Tak, Jakube. Patriku, člověče, bylo to nabitý energií, emocema. To je přesně ten typ toho vystoupení, kde já se těším, že se něco pokazí. Protože že jo, my to totiž můžeme čerpat, že jo, protože tady se všechno všem většinou jako podaří, takže co máš hodnotit? Tady skáčeš, otočky, skoky, můžeš uklouznout, něco si udělat, rozumíš? Nějaký jeden z těch, co ti dávali ty petlahve, nestalo se vůbec nic špatného. Ještě ke všemu, ty jsi to udělal skvěle, normálně. Eňo, něňo. Yeah, děkuju. Děkujeme. Janku? Tady ta písnička jako ze začátku se zdá taková, že tam je rozsah jako jeden tón, jo, celou tu sloku. A člověk si říká, no tak schválně, kam ještě jako v tom zpívání půjdem. Pak se to teda roztáhne v tom, jako na téměř jako oktávu.
Ale ono, o tom to vůbec není ta písnička, to je o tom driveu, o té energii a to, co tady předvést s tím, to jsme jako, tady jenom nám spadla na začátku brada a už nám tam zůstala a to, že si tady předsedu, tady našeho šéf Kripla prostě jako zvednu. Děkuju, jako, Jakub. Že to zvednul ze židle, jako, to je pozoruhodný okamžik a to je opravdu tvoje zásluha. Super. Jo. Mě to povolilo trošku. U Terezy už jsem nemohl, ale tady už. Ty jak z krále šéf Kriple. Teď to chci říct, že bych to zachoval. Všichni tam musíme. Tanuško. Ne, tak Patriku, byl jsi skvělý. Já jsem se podívala tady i do hlediště. Všichni prostě pusu do rohlíku, nadšený. Prostě ta energie, ano, tady prostě, jak vidíš, předsedu to zvedlo. A já jsem úplně nadšená, že práce s kýblema, práce s lahvema, pane profesore, to jste zvládnuli opravdu skvěle. Jo. Na těch tréninkech byl jsi skvělej, Patriku. Jsi zvíře. Krásný zvíře. To chtěla máma slyšet asi. No, jo, víme. Ale je maminka. Je pravda, že Anthony Kiedisovi asi neprošlo tím nosem a žílama asi jenom Azur a Fridex, jinak podle mě otestoval už úplně všechno. A potřeboval to evidentně k životu, aby vytvářel takovýhle energeticky narvaný klipy. A na tobě je sympatický to, že bez jakýchkoliv podpůrných látek zvládneš udělat to samý, ale jsi takovej jako od přirození. To si respektive, ty jsi taky na to přirození mohl dát ponožku, jako je u Red Hotu zvykem, ale já jsem moc rád, že jste vybrali tenhle ten klip a tuhle tu písničku. Bylo to super. Super. Děkuju. Děkujeme. Patrik Djerger jako Anthony Kiedis. Dobře, Djerger, dobře. Více videí zdarma na novaplus.cz.